Neurochirurg Vladimír Beneš, cenný host na Houseboatu. Já tě tady vítám. Ahoj Vladimír, děkuji, že jsi přišel. Já rád. Mé cesty do hlubin mozku. Vzal jsem to do ruky, říkal jsem si, to bude takové to vzpomínání, jak to šlo. Jasně. Já jsem se u toho řechtal, nemohl jsem se odtrhnout. Ty jsi strašně zábavný člověk. No, tak já mám životní filozofii, že člověk se musí bavit. No. Jo, jakmile se nebaví, tak je chyba. A když se nebaví, tak vlastně nepracuje, takže já jsem v životě nepracoval ani den a bavím se. Že reálně, já jsem se u toho několikrát nahlas chechtal, což jsem opravdu o knihy neurochirurga nečekal. A to i když tě znám a jsem říkal, jo, to stejně jako tak, jako zajímá mě to. A pak jsem se sám divil, jak radost, to nešlo přerušit. No. Fakt to funguje. Kolik se toho prodalo? Asi 30 tisíc. Kolik? 30 tisíc. No, já jsem taky zíral, já tomu taky nechtěl věřit. No, tak to jo. No, jako tak už to, se to i dotiskávalo, jako já fakticky nevím, jako co k tomu ty lidi přitáhlo, nebo jak, ale opravdu se toho prodalo tolik. To si veliká mediální hvězda. Reálně, teďka bez legrace, no, spousta muzikantů, kdyby měl takovýhle čísla, tak jako povyrostou. To asi jo, no, tak já nemám sluch, takže se s nima nemůžu zrovnávat vůbec. Ale chtěl jsi být filmář, ty ses chtěl hlásit na FAMU, že? Jo, to bylo takový dětský, řekl bych, možná ještě zbytky rebelie pubertální, tak jsem si říkal, že taky něco jiného, tak jsem alternativně uvažoval nad FAMU nebo nad DAMU, nad něčím takovým, protože to je taky kreativní obor, kde člověk se může nějak tak jako sám se projevit, ale když budu upřímný, tak jsem tu přihlášku nikdy nevyplnil a jedinou, kterou jsem vyplnil, byla na medicínu. Zůstalo u úvah. Zůstalo u té medicíny a to byla opravdu jenom asi rebelie, ale asi by to byla alternativa, kdybych třeba tu medicínu dělat nemohl. Talent tam je. Ne, to fakt. To už je pozdě, Petře. Několikrát tam říkáš, že ses vždycky ze všeho uměl vykecat, nebo že ženský si vždycky ukecal. Jo, to jo, to jo. Takže to jo. Jako asi ta verbální schopnost tam určitá je, takže jako i proto asi umím docela dobře mluvit s pacientama, protože to nedělám složitý, dělám to jednoduchý, to je asi taky taková ta schopnost toho mluvit a v celku jako asi přednášky moje jsou docela zajímavé, protože mě nikdy ještě nevypískali nebo že by nějak nezatleskali na závěr lidi, takže asi ta schopnost mluvit a komunikovat, to bude jedna z mých mála předností. Jak se říká špatná zpráva pacientovi? Já mám za nejdůležitější lidskou vlastnost poctivost. A myslím si, že poctivost ale musí být namířená nejen ven, ale i k sobě. A pokud se podle toho, že člověk řídí, tak se pak může ráno probudit a vyčistit si před zrcadlem zuby. A stejně tak je třeba ta poctivost vůči tomu pacientovi. Člověk vůči němu musí být poctivý a musí mu to říct srozumitelně. Nesmí ta zpráva být podaná nějak krutě, musí to být podáno opravdu realisticky, poctivě a tak, jak to je. A když to člověk podá tak, že tomu ten pacient rozumí, což není tak obtížný, tak to většina těch lidí opravdu vezme. Mm-hmm. Takže kdybys mě, a pevně věřím, že nás to ani jednoho nikdy nepotká, ale kdybys mě měl oznamovat špatnou nějakou diagnózu, která by se po CTčku nebo po magnetické rezonanci objevila, co mi budeš říkat? Tak ti řeknu asi diagnózu, řeknu ti, kde to je, ukážu ti to na tom CTčku nebo na té rezonanci, řeknu ti, jaká bude léčba, jaký budou varianty a ty se budeš dál ptát. Pak už jsem já ten, který odpovídá, reaguje na to, co ten pacient chce vědět. A ono to možná v té knižce je taky tam. I nevzdělaný člověk pochopí, že je zlé, když mu řeknu, že součástí léčby bude ozařování a cytostatika, že jo. A pak je nějaký takový jako blok v těch lidech, že se nezeptají, jak dlouho. Jo, tohle to je nejméně jako kolik čas, mi zbývá, než kolik mi zbývá. Jo, tahle ta otázka tam nepadne. A i kdyby padla, tak já na ní nedokážu odpovědět, protože to nevím. To je Gaussova křivka, že jo, a já obvykle nevím, to bývá takhle, ale jo, můžete být tady a já nevím, i tady. Kde on je, že jo, a každý se chová individuálně, takže na tu já odpovědět nemůžu. A i když to třeba vím, že jo, nebo s nějakou 95, 99% jistotou, tak bych na to ani neodpověděl, protože v každém člověku zbývá nějaká naděje. Jo, to je důvod tu být, jinak přesně tak, co potom. Přesně tak. A ta naděje tam je a já jako doktor přeci nemám právo mu tu naději brát. Jo, tu já mu musím nechat, tuhle tu jeho naději. Ne, že by tím byla ta léčba jiná, jo, to jak se říká, že má naději a bojuje s nemocí a tak dále, to není tak moc. Ale prostě tu naději ten člověk sobě má, tu já mu musím nechat. Proto i kdyby jako se přímo zeptal a já věděl, že to bude půl roku, tak mu to neřeknu, že jo, to je taková ta svatá lež.
Jo, a to, co třeba nemají Američani, ty to řeknou natvrdo a dokonce ještě aktivně. A to si myslím, že nějak tak do toho našeho evropského prostoru moc nepatří. Máš i schopnost říkat nepříjemné věci i v běžném životě? To je takový chlapský nešvar. Hromada chlapů se bojí otevírat takový ty debaty. To nerad. To nerad. Já nemám rád konflikty, já se jim jako vyhýbám, když můžu, a ona většina věcí vyhněje sama, že jo. Takže jako, že bych šel do konfliktu a někde se třeba s někým pohádal, to prakticky neexistuje. Takže manželka už tě i zná a říká, je, o těchto věcech to musíme vyřešit jinak. To, jako. Jasně, s tou se snad nehádáme už 20 let. To není nutný. Já se omlouvám, že se budu ptát na věci asi jako blbej a že si asi mnohokrát už slyšel, ale mně to přijde prostě, když jsem přemýšlel první o tobě a o tvé práci, tak jsem si, abych si to zjednodušil, řekl, to je strojař mozku. To je chlap, který se stará, aby ta mašina jmenem mozek fungovala. Je to použitelné, tahle ta úvaha? Je. Tomáš, v každé činnosti je svým způsobem řemeslo, a nad tím pak je nějaká určitá nadstavba, že jo. Rembrandt, Dalí, ty chlapy museli umět kreslit. A teprve pak mohli k tomu dodat to navíc, to kreativní, to umění. Jo, a v medicíně je to totéž a víceméně ta vlastní chirurgie, to je to řemeslo, který se člověk musí naučit a který opravdu závisí de facto na 90% na zkušenosti. A pak nad to ta nadstavba je určitá jaksi kreativita v tom smyslu akademickém. Že si najednou řeknu, fajn, tohle to je zajímavý. Víš toho víc, řekneš si, toto znamená toto, nabízí se tyhle varianty. Ano, že člověk je zvědavý, člověk je živočich, který opravdu je nadán zvědavostí, takže mě pořád napadají různé ne otázky. A na to z toho ohromného množství třeba pacientů, který máme, tak už člověk ví, jak hledat odpovědi, z toho vznikají publikace, s kamarádama to diskutujeme na sjezdech. Já mám to štěstí, že mám po světě pár jako velmi dobrých kamarádů a ti jsou stejně zvědaví jako já. Takže si píšete, takže si vzájemně to různě vyměňujeme a fungujeme. Já jsem to strojař mozku myslel spíš v tom slova smyslu, že se staráš o jeho funkčnost, než o jeho obsah. Neřešíš, co si člověk myslí, řešíš, aby mu to tam všechno fungovalo. Já opravdu to hardware. Ano, jo, ano, to software, na to já nemůžu sáhnout, protože to je ten člověk, toho já nemůžu změnit. To by byla pomalu už nějaká psychochirurgie, že jo, typu leukotomii. Ale my opravdu opravujeme to hardware a víceméně máme to štěstí, že žijeme v době, kdy už ta neurochirurgie se posunula z té fáze destrukce, kdy vyrovnávala tlaky v hlavě. Dostali jsme se k tomu, že my už rekonstruujeme normální anatomické poměry třeba. Jo, tím, že vyřadíme aneurysma, tak zrekonstruujeme normální cévní zásobení mozku. Když odstraníme... K tomu se dostaneme. Víš, že k tomu se dostaneme. Jasně, takže my už jsme v té určité rekonstrukční fázi. Ještě neumíme napravit třeba ztracené funkce, jo? To je pase. Myslíš neschopnost pohybu třeba, nebo... Schopnost pohybu po poranění míchy, tak s tím nedokážeme nic, že jo. To se týká celé traumatologie. Ale opravdu, co je jednou zničeno, je zničeno navždy. Ale my už to umíme udržet jako v určité té normální fázi a hlavně máme taky to štěstí, že na rozdíl od těch našich předchůdců, my dostáváme ty lidi daleko dřív. K nám přijde plno lidí, kterým není vůbec nic, který někde se bouchli náhodou do hlavy, v okresní nemocnici mu udělali CTčko a na tom CTčku něco našli. A ty lidi to předtím netušili, že by něco měli a neměli z toho žádný potíže. Takže je včas u tebe. Včas. Takže i větší množství lidí, kteří odcházejí, než kteří jsou odváženi. To je dávná představa, že od nás se neodchází, ale odjíždí. To není pravda. Většina našich pacientů odejde úplně normálně, tak jako přišla. To je jako... To je skvělá zpráva, to je dobré. No, to jsou maličký procentíka. Samozřejmě nejde dělat věci bez chyb, ale ty chyby jsou většinou v rozhodování. Jo, to je, když já mám v současné době, ten obor je charakterizován multimodalitou. Že je několik cest k cíli, radiochirurgie, endovaskulární ošetření, operace, ale taky observace, že jo, nedělat nic, nejlepší postup. A v tom se dá udělat ta chyba nejsnáz, ale to člověk ví až potom. No jasně. Jo, to nemůžeš vědět předem. Takže ty víš, že si tu chybu v tom rozhodování udělal, ale víš to, až když si rozhodl špatně, až potom. A takový ty představy veřejnosti o těch technických chybách při operaci nebo něco, no tak ty samozřejmě jsou, nemůžou nebýt, ale to je absolutně minimum. Nikdo ji nechce potkat, ty ji určitě nechceš udělat, ale prostě se to takhle stane. Ne, já ji samozřejmě můžu udělat, to udělá každý. Ale je povolená jednou. Jo? Když ji někdo zopakuje. Neopakovat chybu. Neopakovat jí.
z té první se poučit a už ji neopakovat a to potom není chyba, pak to člověk bude. Vezmi to, Václava Hudečka znáš? Ano, ano. No, to je kamarád, někde jsme seděli onekdá a já mu říkám, ty Václav, jak často trénuješ? No, no. Říká, od 4 let ještě někdy nebo. Právě, on říká, no dejně 4 hodiny. Já na něj zíral, že jo. K tomu má 20 koncertů. Začal, když mu byly 2 nebo 3 roky. Jo, takže když já jsem šel na střední školu, tak on už takže jinak, byl virtuos. Vy jste dynastie, doufám, že tvůj syn už no, ve 4 letech si zkoušel na panenkách. Za prvé neskoušel, za druhý samozřejmě, že to máš jako v tenise, kdo hrál, se naučil tenis z dětství, tak je úplně jinak, než no, amatér v dospělosti. To je úplně jinak, to pozná všecko, jinak, všecko. A to tež je to v té chirurgii. Já jsem první říct do člověka, když mi bylo 25, už formovaný motoricky, že jo, dospělý člověk. No a tak jsme takhle s ním Václavem na sebe koukali, že jo, a bavili jsme se, já mu říkám, ty Václave, uděláš chybu? A on se zase na mě koukal, jak na úplně byl, řekl, no samozřejmě, no, ale ode mě se očekává, že ji neudělám. Jsme u toho, to je pravda. To je blbost. No jasně. To je blbost. Já o ní musím vědět, já si ji musím umět přiznat a já ji nesmím zopakovat. To jo. Jo, takže ta jedna je dovolená. Ano. Prosím tě, několik otázek pro mě, a se vůbec zorientuju. Jak vypadá mozek? Šedá kůra mozková, je to šedý? Není, není to šedý, je to takový bělavý. Bělavý je tam ta pavučnice na mozku, to je tam nějaká blána, ta je průhledná. Že on ten mozek plave ve skutečnosti. Takže bože, ty otevřeš lebku. Odklopí se kůže, pak se udělá jeden návrt do té kosti. A máme takový vrták s botičkou, kdy rotuje taková věcička, takže to takhle člověk objede, odstraní se ta kost, pod tou kostí je tvrdá plena. A je fakt tvrdá? Je jako... No, to je, jako nej... Dobře, ale... je pružná, pružná vazivová tkáň. No. Tu člověk odevře, odklopí a je tam nějaká plena, ta pavučnice. Ta už je na mozku a mezi tou pavučnicí a mozkem je mozkomíšní mok, to je tekutina, v který ten mozek de facto plavčí. Jo. Jo, ta má a to čistící... je takový jako červenou ta ne, tekutina? Ne, to je čirá tekutina. Čirá. Náraná čirá tekutina. A v tomhle tom prostoru jsou hlavní cévy. A pak teprv je ta vlastní nervová tkáň, nebo ten mozek. Jo. Jo, protože nervová tkáň zase, nervová tkáň jsou neurony, nervové buňky, ale v tom mozku je těch nervových buňek jenom 10%. 90% je takzvaná glie, to je podpůrná hmota buňky jiný geneze a jiného, to dodává živiny, to dělá v obaly kolem těch nervových vláken, takhle, takže toho je tam 9/10. A z tohohle rostou ty nádory, z té nervové tkáně, z těch neuronů minimálně. A když se díváš na mozek, to jsem se dočetl v knížce, tak vlastně ten mozek máme všichni stejný. V podstatě Einstein, já, moje babička a moje... De facto stejný. Ta anatomie je všude stejná, i ten vzhled člověk třeba u starších lidí je atrofický, takže je tam ty tekutiny víc, že jo. Notorický alkoholik taky je to takový, jakoby... Fakt? Ne. U alkoholiků se zmenšuje? No, jsou větší ty suprachnoidální prostory, tam víc toho moku, protože ta nervová tkáň už ustoupila, už nezabírá takovýho prostoru, ale jinak jako nelze poznat. A že by si řekl jako, páni, to je veliký mozek, tohle bude chytrý člověk. To ne, to by se tam nevyšel, ten... Takže má větší hloubce. Je omezený. Dobře. Hýbe se nějak mozek? Hýbe? On tepe. Takhle jako se s tepovou vlnou, jak do něj teče ta krev, že jo, tak ta tepová vlna, takže on, když ho člověk uvolní, tak on tepe opravdu. Takže ty fakt jako se dotýkáš hýbající se tkáně, která prostě... No ona se tolik nehýbe, že jo, to je minimální exkurze, ale zcela jasně patrná, že jo, jo. Na to už člověk může jako sahat normálně. Tam. Je tvrdý, měkký mozek? Měkký. Jako... jako ty, co dělají páteř, tak ty říkají, že operujeme jogurt, tak ono je to o něco pevnější než jogurt. Fakt až takhle to je měkký. Ne, tolik ne, tolik tak ne. Jako já nevím, čemu bych to... taková pevnější zubní pasta. Jo. 9 z 10 zubařů doporučí pevnější zubní pastu, tak... 9 z 10 neurochirurgů doporučí váš mozek. Teď čím se to ničí, ten mozek? Hodně se mluví o tom, neurochirurg nesmí udělat chybu, nesmí se pohnout, nesmí šáhnout o milimetr vedle, protože ublíží. Tak se to ničí. Ona ti to není ani tak ten milimetr, to vidíš. Samozřejmě, že my jsme přesnější, že já nevím, 50% izodoza u gamanože je 5 mm od okraje té léze, no tak kdybych já operoval s 5 mm chybou, tak je zle, že jo. Ale ono je to spíš o jemnosti, jak s těmi strukturami zacházet. Jo, tu anatomii se člověk naučí, ona nakonec není až tak úplně složitá, ale
Člověk se musí naučit, s jakou silou třeba může odhrnout nebo odstrčit optický nerv. Jo? Ano. Jakou sílu a kterým směrem může odstrčit přední choroidální tepínku, což je tepínka, která má 0,2 mm průměr. A já když do ní strčím víc a ona zareaguje spazmem, stáhne se, tak ten člověk bude ochrnutý na půl těla. Jo? Takže na tohle se člověk musí nějak naučit a odhadnout, co si vůči tomu mozku může dovolit. A pak samozřejmě ty vzdálenosti nejsou veliký, to jsou milimetrové vzdálenosti, ale když si to zvětšíš buď mikroskopem nebo tím exoskopem, no tak ono je to, u toho exoskopu je to přes celou obrazovku, takže to vypadá veliký. Ty jsi česká špička, světová třída. Udělej takhle rukou, prosím tě. Třese se. Trochu, musí se přece. Musí se třást. Není možný, aby se ruka netřásla. Ne. Každému se trochu každému, třese. Každému se třese. A když, zvlášť, když to strčíš pod ten mikroskop, ten nástroj, tak vidíš, tak tam, že se ti třese. Ale od toho my tam zase máme takový křeslo, který má opěrky na ruce. Jo? A ty si aby musíš tu ruku jako, opřít až jakoby na zápěstí. A logicky, když tam ten nástroj strkáš, tak má, tu ruku máš v téhle pozici. V té chvíli se třese. A jak ji tam takhle pomalu vložíš k tomu a mírně se opřeš o tu tkáň, tak se třás přestane. Tak ten třes zmizí. Ale když to tam strkáš, to máme všichni chirurgický videa, který si promítáme po sjezdech mezi sebou. A vždycky, jak ten nástroj se tam blíží, tak ta ruka se třese. A pak se to třese každému. Ale pak se to absolutně sklidní, protože jakmile něco děláš, tak ten třes už není patrný. Ještě mi prosím tě řekni, když mě bolí hlava, co mě to tam bolí? No ne, určitě, jediný, co určitě nebolí, když tě bolí hlava, je mozek. Že jo? Protože mozek sám sebe neinervuje. On se stará o všechno úplně o všechno ostatní, ale sám sebe neinervuje, takže on nebolí. Tak co mě to tam může bolet? Můžou bolet ty pokrývky, může bolet něco, ale normálně je bolest, že jo, nesmírně cenný mechanismus, protože je to zásadní obranný mechanismus. Šáhneš na horký kamna, bolí to, bachaneš aj na ně už, že jo. Ale když bolí hlava, no na to jsou společnosti a těch příčin jsou tisíce, že jo. Ale není jsou tam specifický právě bolesti hlavy, ale neznamená to, že jo. Pacient přijde, není mu nic, protože se na to přišlo náhodou a on mi chce udělat radost, že mu aspoň něco je, tak mi oznámí, že mě bolí hlava, no to je informace, která je pro mě absolutně zbytečná. Že? Dobře. A teď už bude končit snad ten seriál těch jako stupidních otázek. V jednom filmu, to pokračování Mlčení jehňátek, tak tam má být scéna, kde Anthony Hopkins alias Hannibal Lecter tam někde má údajně jíst mozek. Pro mě ta informace byla tak nepříjemná, že jsem si ten film nepustil, ale vrtalo mi hlavou, jestli to je vůbec možné. Je. Fakt? Je nějaký javánský kmen, tuším, nebo na Sumatře, nevím. A ty to dřív dělali svým nepřátelům po válce, že měli takový jakoby žilotinky, oni ho posadili a takhle mu sesekli ten vrchlík a pak to rychle žičkama baštili. A on byl furt živej. On chviličku byl živej, že jo. Pak to začali, pak jim to zakázali, indonéská vláda, tak to začali dělat s těma, s orangutánama. To bylo ještě horší, že jo, pro tu Indonézii, tak to jim zatrhli taky. Ale oni si tím přenesli nějaký to guru nebo nějakou z těchto těch ošklivých virových chorob. Ale je to možný a my víceméně v té chvíli, kdy nedokážeme některou funkci monitorovat, tak toho pacienta uspíme, uděláme si ten přístup, zbudíme ho, a pak se s ním bavíme, diskutujeme, on je plně při vědomí a my se mu v tom mozku hrabem. To pak ho zase uspíme a začneme to. A je to jenom tehdy, když jde o řečové funkce. O všechny ty symbolické funkce, protože ty my neumíme monitorovat nějak jinak. Jo? Jinak máme všemožný ty evokovaný potenciály a podobně, takže to umíme motoriku, zrák a vidíte takový reakci, ale ty, to slovo víceméně, to se nám furt vymyká, tyhle ty symbolické funkce. A pak je to jako jedině ten pacient, který nám to může říct. Nebolí to. Jo. Nebolí vůbec. Mně přijde úplně jako úžasná situace, že člověk leží, má otevřenou hlavu a povídá si s doktorama. To je taková jako magická věc. Ono to vypadá magicky, ale ono to vůbec magický není. To je jenom návrat toho, co se už dělalo dávno dřív. Když můj táta začínal operovat, tak se dělalo všechno jenom lokálně. Vlastně, Peru, hlavně Peru. V Peru jsou pohřebiště, kde je víc než 10% lebek trepanovaných. No, a on má třeba 3-4 díry, má ta lebka v hlavě a všechny jsou zhojený. Ty to uměli dokonale. Co je omyl je naopak Egypt. Egyptian Sinuhe. Tam se to nedělo. Tam se to nedělo. Tam to začali dělat až někdy tisíc před naším letopočtem. Na společný kamarád taky ano, jsem se s Mirkem jsme se o tom bavili. No. Taky to vůbec, v té době to vůbec nedělali. A v tom Peru to dělali kdy? Jak je to dávno ještě jednou, prosím? Je to, já nevím, ale to bude taky tak někde na ten přelom letopočtu. Takže opravdu. Možná ještě starší. Tak to jsme se teda učili docela pozdě.
My jsme začali brzy tady. A brzy znamená plus minus kdy? Prehistorická, vysloveně jako okopčem veverčák. Uh-huh, jo, to si jel, ale to bylo rituální, vysloveně ojedinělý a většina podle mě zemřela. Ale v tom Peru to opravdu uměli jak na běžícím pásu. A nevím, jestli je to pravda, to mi vyprávěl můj první šéf a on byl takový trošku fantasta, ale když údajně mělo Peru, já nevím, 700 let výročí nebo něco takového, tak si jejich takový vůdčí neurochirurg vypůjčil v muzeu ty pazourky nebo čím to dělali. Jako ty nástroje. Vystylizoval to a udělal s tím kraniotomy normálně, tak jak to děláme dneska, prý to bylo stejně jednoduché a stejně rychlé. Což se mi teda nechce věřit. No. To je zajímavý. To je zajímavé. No asi ne. Je to historka takový, ty jako, který pěkně znějí, ale asi nejsou pravda. A vyloženě operování jako lékařský zásah do mozku? Jako neurochirurgie jako taková máš na mysli. Konec 19. století a to byly většinou chirurgové, který taky operovali na nervovém systému. A obor jako takový začíná opravdu až ve století 20. To jméno, s kterým je nejvíc spojený, je Cushing, to je Harvard Medical School v Bostonu a to byl první opravdu jako dedikovaný neurochirurg, který opravdu ten obor víceméně založil. Vždycky se říkalo, že první polovina století minulého je Cushing, druhá polovina Jaschargel a ten obor opravdu svého rozvoje začal se opravdu půlce rozvíjet až po druhé světové válce. Předtím už byl, ale po druhé světové válce víceméně došlo taky k takovému tomu osamostatnění od chirurgie a takový, takže relativně mladý obor. Jaké jsou životní fáze mozku a čím mu ubližujeme? Tak životní fáze, to znamená, dokdy roste, dokdy se vyvíjí, kdy se zastaví a kdy už pak jenom tak jako blbneme a schováváme to za zkušenost a za kamarády a známí a za vyznamenání. To je, když se člověk narodí, tak ten nervový systém ještě není plně maturovaný, vyzrálý. A vyzrává někde kolem 18 let. V té chvíli je člověk de facto na svém vrcholu. A do té doby ještě nějak jako rostou prostě... Do té doby je tam zachovaná docela ještě... Ne, ono to všechno je graduální, to nejsou jako jasný, že jo, předěly. Ale do té doby u dětí existuje něco, čemu se říká plasticita nervových funkcí, takže u dětí si lze dovolit mnohem víc a to dítě se upraví mnohem líp. Jo, protože přeci jenom si to trošičku ty centra můžou přebrat, ty dráhy si můžou najít nějaký jiný cesty. Tam opravdu jako je ještě schopnost určité úpravy. A ta pak postupně mizí a víceméně od těch 18 se říká, že už jenom ty neurony odumírají. Ale tím, že jich máme 80-90 miliard, máme, tak máme z čeho brát. Pak to je jako u všeho, jako u civilizace. Jo, ten bohatne, začíná se nudit, přestává to fungovat tak, jak by mělo. Jo, a už, to jde, a už jde ta křivka dolů a pak už přichází ta demence, kdy je zahleděný jenom sám do sebe. Jediný, co řeší, jsou problémy těla, že jo, a už žádné vize. Takže to je graduální křivka, která je, myslím, podle mě obecná, jak pro jednotlivce, tak pro společnost. Je i ve stáří nějaký zlom, kdy už pak se říkám, od tohohle roku už to fakt jako se zrychlí že, trošku, nebo... Je, ono se, ono, se, ono se rádo říct, říká, beru, že jako... na kalendářním věku nezáleží, ale ona to asi tak úplně pravda není. Tak buňky přece mají nějak jako definovanou dobu. Oni mají definovanou, tomu se říká apoptoza, to je řízené úmrtí, že jo. Že ta buňka sama prostě skončí. Jo, to je geneticky daný, ta informace tam je, kdy ten jedinec má umřít, pokud li ho nepřejde autobus. Někde kolem 100 let se říká, že člověk má trvalivost. No, ono to bude něco dřív asi, no. Ale tak ta stovka bude podle mě reálná u těch dlouhověkých, že to je zase individuální vlastnost. To není jako, že by to bylo daný, ale my jsme dělali kdysi nějaký grantový záměr a tam nám vyšel zlom bez ohledu na to, jak ty lidi vypadali kolem 70. A pak jsem na to narazil ještě několikrát, že ta 70 je asi taková určitá zlomová hranice. Zas na druhou stranu se říká, že nejvýkonnější dekáda lidského života je mezi 60 a 70 a druhá nejvýkonnější mezi 70 a 80. Ale zase je to určitě plně individuální, jo, protože máme zkušenosti toho typu svého okolí. Jako nejlepší mimikry demence je postavení a zkušenost. Že? To, hned se mi tam zase pasují nějací lidi, kteří bych si řekl, jako, že tam by mě zajímalo, jak to tam zrovna je. Jak ubližujeme svému mozku?
Když pijeme alkohol, to se říká, to nadmíru, nadmíru alkoholu určitě. Ono asi to bude platit obecně nadmíru čehokoliv, jo? Ale ten alkohol určitě, tam ta demence přichází v celku jako spolehlivě. Ale... Nemáš rád box? Vím, no to už je ale úraz, boxu. To není sport, že jo, to je úraz a jakýkoliv úraz tomu mozku dobře neudělá. Vlastně bezvědomí není normální stav člověka, samozřejmě, že to není samozřejmě. Normální bytí. I ta jako dezorientace vlastně, která je olympijský přicházet. Sport něco, kde je smyslem uvést druhého do bezvědomí, no tak potěž pámbu. Mm-hmm. Já si musím přiznat, že jsem dělával karate a mám jako k určitému boji, jako, že mi to vlastně, to že v tom vidím jiný. Strategii, ale je pravda, že box ve chvíli, kdy opravdu se ti lidi mlátí a cílem je ideální, že velké vítězství je KO, no, tak tam věřím, že ty jako neurochirurg... A míří si na hlavu. Hmm? No, hmm. Tam jako to proto člověk nenajde jakýkoliv oprávnění. To je marný. Takže údery jsou špatně prostě. Určitě. I malý určitě. I opakovaný malý údery, to byla taková ta kampaň, jak teďka jsem se to taky namočil a všude to dostávám, to hlavičkování. Jo, Američani mají zákaz do 12 let a ono se zdá, že je to de facto samostatná entita jednoho typu demence, že ta demence je specifická pro tyhle ty drobný opakovaný nárazy, ono se nedá ani říct úrazy, nárazy mozku v dětství, tak se to za 20-30 let projeví prostě a tam jsou nějaký specifický patologický obrazy, který opravdu tomuhle nahrávají, ale ve skutečnosti bude to bude de facto to tež, co člověk vidí u mozku těch boxerů. Takže u vás doma všichni nosíte přilby, když se... No, přilby jsme začali nosit akorát na lyžích před pár lety. A na kolech ne? No na kolech jo, samozřejmě. Jo. No, jako to je blbostí nevzít. Jo. Samozřejmě kolo, lyže, přilba. Prýma. A jinak neděláme nic, jako kdyby... Jo, na tenise ji nepotřebuju, na pinče, když si jdu zahrát, taky ne, a u Mariáše hrát, hledně to by mi přišlo blbý, já jsem to myslel v tom sportu. No, jasně. Ještě teploty. Já mám rád polární kraje, velkou zimu, dělá mi to dobře, špatně na mozek, nebo je to fuk? Já myslím, že mu to úplně šum a fuk, protože já zase mám rád ty úplný horka, takže mě by nikdo jako nad naší rovnoměšku nedostal. Jo, takže... A nepozoruješ na sobě, ne. Jestli v oblasti rovníku, nevím, to nepozoruju, já to pozoruju v okolí, že jsi blbej, to že by ti Oldřich Kaiser, tvůj parťák na cestě říkal, člověče Láďo, už si nějak nepokecáme, ne. Tak to se neděje. To bychom si možná pokecali. Já si myslím, že ten mozek je natolik exkluzivní a natolik jako opravdu absolutně ojedinělý, nebo tak důležitý, jo, není nic důležitější, že mu nějak ublížit dieta a takovýhle, to prakticky podle mě nejde. Ale stejně tak, jako nejde tohle, tak ho nejde taky nějak jako trénovat. Možná trošku paměť, fajn, dobře, ale to bude tak asi všecko. Jo. Jako. Mně se hrozně líbí, co jsi říkal na některých přednáškách, a myslím, že to je i v knize, že vlastně transplantace mozku, jak člověk má tu představu, že se vymění srdce, vymění se něco, že to je obrácení. No jasně. Já tomu mozku vyměním tělo, ale ten člověk je v tom mozku. No jasně. Ten dárce je to tělo. Příjemce je ten mozek. Ale je tam jeden zádrhel. Kdyby náhodou to šlo, ono to nejde a dlouho ještě nepůjde, ale kdyby náhodou to šlo, tak eventuální děti tohodle budou mít genetickou informaci toho těla. No jasně. Jo, to nebudou děti toho mozku, ale budou to děti toho dárce. Páně, ve skutečnosti. No to se to zamotává, takže to se bude zamotávat všechno. Ale ono to hned tak nepůjde. To jako já myslím, že nám to nevěde. Tam jsou nebezpečnější věci, které plynou tak trošku jako z neurověd, spíš už nejenom z neurochirurgie, než tohleto. Napojení externích přístrojů. Do mozku se přidá, no, říkal, že tam je ono. Místo trošku, tak to někde se tam hrc, prc, bum, nabocháme na roboty. To jsou elektrody, které jsou tenčí než lidský vlas. No. Jo, to tam zavíc je velká věc. A teďka kamarád jeden s tím dělají s Američanama zrakovou protézu. Jo, takže zavedou několik těch vlasových elektrod. Mm-hmm. To dělá robot, že jo, to se nedá nějak rukou. A pak vlastně stimulujou v tom mozku, ten počítač to přepočítává, že jo, čte si, co ten mozek na to říká a učí se oba, jak ten mozek, tak ten počítač. Jasně. A udělali to u bioložky, která oslepla, já nevím, kolem 30 let věku. A opravdu zásluhou tohohle ona byla schopna rozeznávat světlo a tmu.
Což i to což je v tu chvíli ohromný zázrak, změna. Protože když to pak museli vyndat kvůli nějaké komplikaci, tak to pro ně taky uvrhli do hrozných depresí. Jo. Takže tohle to je, ty neuroprotézy, fajn, to by ještě bylo dobrý, že jo, pohyb, zrak, sluch, to si člověk dovede snadno představit. Ale pak právě třeba to, o čem mluví ten Elon Musk, že jo, ten interface mezi mozkem, tak to je nesmírně ošidný. Ono to pravděpodobně asi hned tak možný nebude, protože to není tak něco jednoduchého, ale dovede si snadno představit čip, vlastně. Přijde za tebou továrník a že chce do druhého dne 20 excelentních chemiků, no tak pochytáš 20 pasáčků, něco jim naimplantuješ. Jo, ale to jsme automaticky u Huxleyho, že jo, konec civilizace. Kdo by byly ty gamy, co zabete. Eticky neřešitelná eticky věc, aspoň v tuto chvíli. Přesně jako, tak. Přesně tak. Tam nenarazíme na problematiku odbornou, tam narazíme na etickou problematiku. Ještě mi řekni, prosím tě, a když dělám film, tak no. Vždycky myslím na to, říkám si, abych tomu divákovi zaměstnával různé části mozku, aby nebyl utahaný, aby chvilku imaginace, chvilku vědomosti, chvilku emoce, chvilku světla. No. Dá se to takhle říct, nebo to je jenom prostě moje nějaká ani metafora, ne, že si to tam prolínám? Ne. To, všecko, co ty tomu divákovi můžeš dodat filmem, z hlediska kapacity toho mozku je tak asi jako když brabenec škrábe bagr, jo. To je jasný, to je jasný. To prostě. Ale že si říkám, jestli to jako, ale, že si jako jedna část jo, mozku chvilku odpočívá a druhá se zaměstná, nebo že to... Petře, to jsou fokální funkce a globální funkce. Jo, fokální funkce jsou takový, kde třeba je jasný centrum a jasný, co to centrum udělá. Řeč. Hypnost, řeč a takový. Už ta řeč je taková trošku v tomhle. Já ti nebudu skákat do řeči, promiň. A pak jsou globální funkce a o těch nevíme, kde to centrum je. Jo. To je vědomí jako první, základní. Že jo. A pak všecko tohleto a jako kde to v tom mozku běhá a jak to tam běhá, to se dost dobře neví. Takže je i možný, že mám pravdu. Možná, že jo, proč ne? Jo. Dokonce to tak ber, protože samozřejmě, že když to je takový multifacetální, tak je to vždycky zajímavější. Jo, a nikomu tím neškodí, když to takhle beru. Určitě, to takhle ber a myslíš si, že zaměstnáváš různý partie mozku. Ale dá se to tedy, tak jak jsi říkal, že jsou určité funkce, dá se vnímat, že tady je středisko zraku, středisko řeči, pohybu. U těch funkcí, jo, ale pak ne u těch vyšších, jo, jasně, u těch jasně. Intelekt. Jo, kde je intelekt třeba, jako takový to nikdo... A to větší, menší, chytřejší, hloupější, tak, jak to tam, tak, kde se to... To se neví. A proto mě štvou ty řeči o té umělé inteligenci, že jo? Protože to jde o to, jak inteligenci budeš definovat. Když inteligenci definuješ z takového toho jednoduchého pohledu, tak je to schopnost dosažení cíle. Uhum. Jo, fajn, to není nic moc. Ale když ji vezmeš trošku z filozofického pohledu, tak inteligence je výsostně lidská vlastnost, že jo? S kreativitou, s city, s schopností počítat prediktivní chybu a takhle. A to žádný stroj nedokáže. Uhum. To si myslím, že prostě žádný stroj nedokáže. Znáš Vláďu Maříka? Zakladatel kybernetického to... No ano, jako jméno takhle. A takhle on o tom krásně povídá, vyrábí ty roboty a ne, že bychom se o tom hádali, bavili jsme se o tom, a on říkal, že to jako není ta pravá cesta, že ta správná cesta k tomu musí být přidat něco biologickému k tomu stroji. Uh-huh. A to si myslím, že je přesně naopak. K tomu biologickému přidat stroj. Ten stroj. A ono to ve skutečnosti už teď máš, protože furt se jíš u počítače. No jasně, jako všichni. Tam je všecko. Stejda Google, že jo, ti všechno poví, vymyslí. Takže víceméně už tohle to máme a jakákoliv umělá inteligence nebo jakýkoliv robot, jo, jako takový, nemůže být založený asi na křemíku. Uh-huh. Ten stavební kámen musí být uhlík. Organická věc. Organická věc. Takže ne silikon voli, ale carbon voli. Jasně, že jo, no, jasně. To je úžasná. A to je daleko podle mě ještě. To naštěstí. Teda já jsem rád, že je to daleko. Jo. Dá se v té hlavě, možná to je kravina, ale prostě člověka to zajímá, představuji si, že neurochirurg by spletl napojení a teď já bych si řekl, chci hýbat rukou a zvedl bych nohu. Jestli se to může takhle přehodit? No, my toho využíváme, ale to už... Počkej, fakt? No jistě. Ne, to... Počkej. To mě zajímá. To nejsme ale už v hlavě.
V té chvíli se pohybujeme už v oblasti periferních nervů. Na rozdíl od toho centrálního nervového systému, mozek, mícha, ten regeneruje, šluz, tak ty periferní nervy ty umí regenerovat. Jo. Takže my při jedné operaci tohohle využíváme, že tadyhle pod uchem vystupuje lícní nerv a to je mimika v obličeje. A ztráta mimiky poloviny v obličeje, to je dost hrozný postižení. Takže my vezmeme tenhle pod bradou nerv, který hýbe jazykem, 12. a na ten 7. ho našijem. A ten člověk si pak musí znovu v mozku, když to zregeneruje dobře, tak si musí znovu v mozku to představit, že prostě jakoby hejbne jazykem, tak v té chvíli on nějakou mimiku udělá a oni se to některý ty lidi opravdu naučí docela dobře. To je úžasná. Takže takovýhle, ale jako vykopávat, ono by tohle šlo dělat s kterýmkoliv nervem, ale nějak tak tohle to je takový praktický užití, kde to děláme. No. Ale tím pádem dá se s tím takhle přímo pracovat, takhle až exaktně? Že dá, to... ale ono se s tím exaktně zrovna tak nepracuje, protože talent máš nervy, který jeden tady dělá citlivost a ten dost často přijde k úhoně, když se člověk přeřízne. Takže my ho seštějeme, ale ono úplně přesně si ty vlákna samozřejmě na sebe nesednou. Takže ono to pak může vést jinam, takže on se spálí na tomhle prstu, ale cítí to na tomhle. Jo? Takže takovýhle, ale... Týká se tvého oboru i něco jako je fantomová bolest, když se někomu uřízne ruka a on má pocit, že ho tam ta ruka bolí, jako i když ji nemá? Netýká. Dřív jsme to dělávali, teď už ne. Dřív bylo zřejmě, ono už to není tak moc častý. Ale když se amputace byla taková jako spíš salámová, tak ty nervy periferní na to reagují, že na tom konci, na tom pahýlu vytvoří něco, čemu říká neurom. Ono to vypadá skoro jako nádor, ale je to taková změť těch axonů. A to jednak dělalo bolesti a jednak ku podivu, někdy i ty fantomové bolesti, když jsme tohle v tom pahýlu ošetřili, tak ty fantomové bolesti zmizely, ale je fakt ten, že pacienta s fantomovými bolestmi jsem už dlouho neviděl, ale dneska bych uvažoval opravdu o nějaký modulaci, o nějaký elektrodě zavedený nebo něco takového. Už ne destrukční metody, že ona tohleto, co se dělávalo dřív, že se třeba nařízla mícha v jednom v těch provazcích, co vedou citlivost. Aby to tam jako nevedlo. To se dělalo pro bolest, no a byla by to i u těch fantomových se to kdysi párkrát taky zkusilo, ale to je zase, ta bolest je taková víc disperzní, zase spíš difuzní funkce, takže ona sice je vedená jednu dobu tímhletím, ale ona si tu cestičku najde a pak jede jinýma vláknama a má různý jako vlastnosti ta bolest, takže ty destrukční metody to nevyřeší. Ale nějaká ta modulace by tady možná byla. No. To je vlastně neustále určité dilema ve tvém oboru, jak dodržovat, zlepšit pacientovi kvalitu života, vyléčit ho samozřejmě, a vedle toho neublížit pacientovi. No jistě. Tam to je obojí nesmírně blízko ve tvém oboru. No je, no, to je, co je dobrý výsledek, je první otázka. Jo, když operuju zahradníka a on pak dělá zahradníka, tak je to dobrý, veď? A když opravdu univerzitního profesora on pak dělá zahradníka, tak to trošku skřípe. No, to je špatný. Takže tohleto... V zásadě by ten člověk opravdu měl odejít z nemocnice takovej, jaký je. K nám přišel. Ale ono... Dělal jsem kluka, architekta, 30 let, aneurizma na přední komunikantě. Všecko hladce perfektně proběhlo. On odešel, všichni jsme byli spokojení a za půl roku byl se žádostí o invalidní důchod. A nic na něm nebylo. Neuropsychologický test je všechno normální. On ti měl jeden jediný výpadek. On nedokázal narýsovat přímku. Což pro architekta znamená invaliditu. Já bych si toho nevšiml, že mi tato schopnost... Mě by to nevadilo. Já bych to nevěděl ani. Jo, takže ono, my musíme v těch hodnocení výsledků už jít pokud možno do těchto detailů, spíš opravdu neuropsychologie, aby jsme věděli, jestli těm lidem třeba neubližujeme nějak. Nebo... Přibývá multidisciplinarita. Propojovat se, konzultovat se, různé obory, spojovat se? No, ono, asi jo, asi by to mělo, ale na to by pak muselo být všecko daleko jako větší a víc lidí. A to není tak snadný, protože ta klinika, že my uděláme 3000 operací za rok. Jo, takže to je prostě běh, to je fabrika. Takže na plno věcí není čas. My jsme třeba vyšetřovali právě aneurizmata, neuropsychologické testy jsme jim dělali, to bylo pomalu celodenní. No ale na to jsme měli tu kliku, že jsme měli psycholožku, kterou to bavilo a která to dělala. No a takových lidí jako vyhledávat ve všech těch možných oblastech, kde by bylo potřeba, to vůbec není snadné. To není snadné.
Máš statistiku? Víš, kolik lidí si operoval? Vedeš si něco? No, vím, asi 8 000. 8 000. Asi 8 000 a u těch oblastí, které mě zajímají, a to si myslím, že je právě to rozhodující pro ty pacienty, já vím ty výsledky. Takže já tomu pacientu můžu říct, hele, já jsem jich operoval tolik a tolik a výsledky mám takový a takový. On si pak může najít na internetu, jestli to odpovídá. Jo. Ku příkladu, velmi dobrá indikace, že jsi na správném místě, je to, když oni něco v té oblasti publikovali. Jo, protože pokud něco publikuješ, tak to znamená, že jsi na té světové úrovni, protože když budeš mít horší výsledky, tak to tam buď nepošleš, anebo když to tam pošle, tak ti to nevemou. Jo. Takže když někdo publikoval v té oblasti, tak je určitě na to takový tý suverénně lepší světový úrovni. Jo. A pak by ti měl opravdu, když ten doktor říct, jaký má výsledky. Jo, on ti nemůže říct jenom, já jsem udělal letos 30. Jo, on by ti měl říct, jestli z těch 30 je taky 30 na živu doma. No tak já se musím zeptat, jaké máš výsledky. 8 000 operací. 8 000 operací, ono, to je, ten obor je nesmírně pestrý. A samozřejmě, když člověk začíná, tak dělá karpální tunely, to je tadlen spřetnout vás, jo. No tak tam samozřejmě skoro ublížit nejde, to už musí být člověk hodně nadaný, aby ublížil. A pak druhá taková oblast jsou traumata. Tam vůbec jako se nedá odhadnout, jo. A většinou začínáš těma těžkýma, takže svým způsobem člověk měl víc těch mrtvol, když začínal jako rezident, nežli teď, protože teď už, že jo, jsou to věci prakticky jiný a všichni ti mý pacienti, já si nepamatuju, když jsem dělal někoho, kdo by k nám přišel bez vědomí. Prakticky všichni přijdou po svých a jo, takže ono se to, a taky samozřejmě toho dělám míň, že jo, když jsem byl mladý, no tak já jsem taky uměl udělat 10 plotýnek za den. No, teď to ale nějak už musíme uchopit. Teď už běží představivost. Když já si představuji, já žiju ve Velkých Popovicích, tam je nějakých 3 500 až 5 000 obyvatel podle toho, jestli přijedou lufťáci nebo nepřijedou. Jo. Tak takovýhle město za tebou určitě je spokojený. To je větší. 8 000 bude. 8 000. No ono jich nebude všech 8 000 spokojených. No, řekli jsme ty výsledky, že jo? Tak jako... Já nevím, 8 000 to může být Vlašim, Benešov. Já nevím, já nemám představu. Ale těch 8 000 fakt jako beru, že to je za tebou takovýhle množství. Jo, jako... jo. No, to je, ale to je za 40 let. Jo. To běžní chirurgové mají daleko víc. Ale nádherný. Já ti moc děkuji za tohle povídání. A můžu si podat tu ruku, která určitě těch 8 000 vyléčených. To je super. Kéž by bylo všichni. Já taky děkuju. Bylo to příjemný. To mám radost. Mě to bavilo moc.